both know when it's right. Babe, I can ease your mind, but I want it Krásný den všem, vítejte u dalších beautovinek, měsíc nám zase utekl jako voda, venku máme povětšinou krásně. A já jsem strašně moc ráda, že jste tady dneska zase se mnou a že vám mohu představit další kosmetické novinky. Čili vítejte u beautovinek. Já se nebudu zdržovat, protože předpokládám, že video bude dlouhý vzhledem k počtu produktů, který tady mám a hnedka se na to vrhnu. Úplně první věc, kterou bych vám chtěla ukázat a o kterou taky soutěžíme, asi už teďko soutěžíme, já se nejsem jistá. Jestli ne, tak budeme, je tahleta neutrogená sada veliká. Neutrogená má dvě takový za mě bestsellerový řady. Jednou z nich je právě teda Hydro Boost a druhou z nich je ta norská formule. To jsou opravdu tedy dvě formulace značky Neutrogena, které já naprosto zbožňu. Podle mýho názoru jsou fantastický pro dehydrovanou pleť, suchou pleť. Tahleta Hydro Boost řada je výborná i na léto. Já jsem teďko zrovna dopotřebovala tělový mlíko z téhle řady. Používala jsem ho společně s Mírou, on se ho teda popravdě vyndal Míra a já jsem ho potom kradla, protože vážně je skvělý. Ale tady máme tedy bestsellery této řady, jednak je to tedy micelární voda, potom je to Express Hydration Body Spray, je tady Water Gel Cleanser, je tady Awakening Eye Cream, ten je taky výborný. Co je teda ale úplně skvělý, tak je Supercharged Serum s kyselenou hyaluronovou hydratační. A co mám strašně moc ráda já, tak je tenhle ten gel krém na léto, který opravdu je velmi až takový chladivej. Klidně ho můžete dát třeba do lednice a když přijdete ze sluníčka, tak si dá takovou silnější vrstvu a je to teda úplně fakt skvělý. No a potom, co používá rád Míra, tak je Hydro Boost Water Gel pro normální až kombinovanou pokožku. Tenhle ten gel krém, ten je pro suchou. Další balíček, který mi přišel a se kterým jsem dneska právě nalíčená, respektive tady s některými produkty, tak jsou novinky o značky Physicians Formula. Opět Physicians Formula je značka, kterou já mám strašně moc ráda. Je tady americká, v Americe ji seženete v drogérii, u nás ji seženete v síti drogérií Dr. Max. No a já bych vám chtěla ukázat právě tento bronze booster. Mimochodem Physicians Formula má fantastický bronzery, ty butter bronzery, ty jsou naprosto ikonický, vyhrály spoustu cen a jsou fakt skvělí. No a tenhle ten bronze booster obsahuje tady bronzer, obsahuje konturovací takový odstín a obsahuje rozjasňující odstín. Všechny tyto barvy jsou úžasně pigmentované. Já mám dneska na sobě právě tyhle ty dvě. Tímto ale můžete rozjasnit okolí pod očima. Často taky mi píšete, že se vám třeba obtiskává řasenka nebo slejvá korektor a že tady potom máte černo pod očima. Je vždycky potřeba to okolí pod očima zapudrovat, protože když ho nezapudrujete, tak se vám obtiskne a sleje úplně všechno. Vážně úžasný. A co se mně ještě teda líbí, ale je pravda, že jsem se s tím nelíčila, tak v té spodní části je takovejhle štětec, který je relativně jemný a docela hezky si myslím, že se s ním bude konturovat. Takže tato novinka za mě velmi, velmi pěkná. Co je dál teda úplně skvělý z těch novinek, ale vážně fantastický, tak je tohle pero. Kromě toho, že má teda nádherný obal, který má na sobě takový ty tubky, jakoby vody, tak je tady voděodolný, píšou tady Eye Booster Waterproof Ultra Fine Liquid Eyeliner a musím teda říct, že tohle to je báječná pecka. Já mám problém s tím, že zafouká vítr, mě okamžitě slzejí oči a můžu vám říct, že tohleto pero, a to jsem teďko teda fotila ještě právě venku tu neutrogenu, už to mám nějakou dobu na sobě, tak se vůbec nerozmazává ani tady v tom vnitřním koutku, což je teda něco božského, co se nestává úplně často mě, téměř nikdy. Navíc tohle pero má velmi kvalitní takový těžší obal a takový ten štětečkový aplikátor, který se skládá z jednotlivých vlákínek, takže je velmi pigmentovaný, velmi ohebný, dobře detailně se s ním dostanete právě třeba i mezi nalepený řasy. Co tady máme dále, a to mám taky dneska na sobě, tak je Butter Blush. Já už jsem si jednu kupovala
kupovala, když jsme byli v New Yorku a nadchla mě. Opravdu krásný odstíny, velmi příjemná konzistence, zase vůbec nevysušuje, nezvýrazňuje pory. Tohle je barvička, která se jmenuje Copper Cabana. Běžně bych po ní asi nesáhla, ale přijde mi, že k tomuto looku se vyloženě hodí a že vypadá moc hezky. Takže zase nadšení. Potom tady mám ještě sypkej minerální pudr. Jmenuje se to Mineral Wear SPF 15, to já příliš nepoužívám, ale zase si myslím, že právě na zapudrování třeba té oblasti pod očima to vůbec není špatný a má to v sobě takovouhle zajímavou hříbečkovou houbečku. Co mě naopak nezaujalo, tak je tenhle ten Brow Last Longwear Brow Gel a to z toho důvodu, že tady uvnitř je taková velmi jako hutná, pigmentovaná hmota gelová a ten štěteček vůbec není precizní. Je to něco na způsob toho, jak má v drogerii Maybelline L'Oreal, podle mýho názoru, že nanesete na to obočí a ono vám to vydrží třeba 2-3 dny, já to nemám moc ráda. Přiznám se, nemám to moc ráda, spíše preferu takový přirozenější obočí, jako mám dneska, který prostě je vykreslený do těch jednotlivých chloupků. Mně se zdá, že tímhletím uděláte takový monoblok a mně se to prostě nelíbí. No a co se týče dekorativky a novinek Physicians Formula, tak bych zakončila Murumuru Butter rtěnkou, konkrétně se to jmenuje Butter Lip Cream, mám tady dva odstíny. Tento tmavší určitě zase nechám do soutěže, tento světlejší jsem zkoušela, neskutečně příjemný a hydratační, fakt nádherný. Ta barva ještě na mě trošku výrazná teda, jmenuje se Pinkiny, ale je moc hezká. Já bych snesla ještě nějakou takovou víc nude, klidně průsvitnější, protože co se týká těch másel na rty, tak já mám nejraději co nejvíc přirozenou barvu, ale taky se mi ten produkt líbí. A pak tady máme ještě pár věcí v péči o pleť, Nutrient Mist Facial Spray, takováhle, a ta je teda taky z té řady Organic Wear. Potom tady máme Skin Booster Vitamin Shot, hydratační sérum, který vypadá teda úplně božsky. Píšou tady, že obsahuje spoustu vitaminů, ale hlavně kyselinu hyaluronovou, vitamin E a sklidňující aloe vera. A poslední věc, kterou vám ukážu, tak je teda taky z té řady Organic Wear a je to Lip Polish with Rosehip Oil. Další novinky, které mi přišly, tak jsou od značky Douglas Collection. Mám tady celou krabici, něco z toho jsem vám už ukazovala. Já bych začala možná jejich limitovanou řadou Home Spa, respektive Home Spa není limitovaná řada, ale tady ta Island Feelings určitě ano. A píšou tady, že tohle je body lotion. Tady máme ale sprchovou pěnu regenerační, ano, tu se strašně moc těším. Douglas má fantastický tyhle ty produkty z té spa řady. A tady máme scrub, to já příliš nepoužívám. No ale co jsem vám hlavně chtěla ukázat, tak je dekorativka značky Douglas Collection. Vy víte, že my jsme si ji přes zhruba 2-3 měsíce zkoušeli a hodně pozitivně mě teda překvapila, takže jsem moc ráda, že můžu vyzkoušet a už jsem i zkoušela další teda kousky. Jednak tady je Hydra Powder, to je takovej setting powder, který je sypkej. Zase já si myslím, že tohle to bude úplně fantastický právě pod ty oči. Tam si myslím, že je mnohem lepší pudr, buď to nějaký jakoby banánovej nebo takový ten sypkej, kdy si vezmete houbičku, malinko to namočíte a přitlačíte do toho okolí pod očima. Houbička by měla být navlhčená a nenabírejte toho pudru moc, abyste úplně nebejkovali, protože potom zase si to oční okolí vysušíte. To vám ale teda rozhodně musím ukázat, koukám, že se nějak zatahuje šíleně, tak je tvářenka Pretty Blush, se to jmenuje. A toto je odstín 1 Beauty Blush Matte. Krásná, taková brosková barva, velmi přirozená, už jsem zkoušela, vypadá fantasticky, tyhle tvářenky jsou fakt skvělý. Co je taky naprosto výborný, a to jste taky už viděli, tak jsou rozjasňovače z této Douglas Collection řady. A tohle je další odstín, já už mám doma ten zlatý, ale tenhle ten je teda nádherný. Je to 4 Passionate Pink. Dokonce tento rozjasňovač byl v topkách za loňský rok a on je opravdu skvostný. Podívejte se, já ho mám dneska na sobě, jak krásně to vypadá. Jestli chcete nějaký rozjasňovač, který není přehnaný, neobsahuje třpitky, ale jenom má takový krásný lesk, který nepřidá na textuře, tak na tohle se vážně koukněte. Když jsem u toho, tak tady mám právě tohleto trio a to je teda taky výborný, hlavně barevně. Je to odstín 1 Light a jmenuje se to Must Have Face Palette. Obsahuje tedy bronzer, blush a highlighter.
Tahle ta paletka vypadá velmi nenápadně v tom obalu, ale zase je taková elegantní, pevná, bytelná, příjemná, ale ty odstíny, ty jsou fantastický. Ten bronzer je takový neutrální, ale je docela hodně světlej, takže vy pokud jste světlý typy, tak jak bronzer, tvářenka, ale i ten rozjasňovač jsou velmi přirozený na té pleti. Tvářenka studená, světlá, ale i ten rozjasňovač, ten je takový textury, že se malinko uklouže, hodně mi připomíná rozjasňovače z té XO paletky. Já mám tuhle konzistenci velmi ráda, protože nanesete na prst, dáte třeba i na oko a není vysušující, nezvýrazňuje texturu zase, jo, ale jako není to pro každýho. Nicméně tohle, to je naprostá fantazie, to se určitě koukněte. Co se mi taky strašně moc líbí, tak oni mají tuhletu Infinite Sun Edition. Je to nějaká taková letní kolekce, řekla bych. Mají právě i nějakou limitku Summer Vibes, ono to hezky ladí. Tady je k tomu i nějaký velký bronzer sypkej. Já vám ukážu asi jenom to, co mě nejvíc zaujalo, a to je právě tento velký bronzer, který má jednak nádherný obal, ale on v sobě skrývá kromě bronzeru právě i rozjasňovač a tvářenku. Teď vás určitě napadá, když vidíte štětec na pudr, na bronzer a velikost tohoto pudru a penu, že nebude jednoduchý to nabrat samostatně. To skutečně není, nicméně ono to dělá takovej hezký mix, když to projedete dohromady, že tím vlastně uděláte i takhle celý ty tváře a vypadá to fakt krásně, barva úplně dokonalá. No a máme tady ještě něco, co jsem vám chtěla ukázat. Jo, potom tady mám, to jsem ještě vůbec neskoušela. Ultimate Hydra Satin Liquid Lipstick, takovouhle, a ještě jednu teda matnou červenou. Tak jsou tady nějaký kamínky, možná bychom si mohli udělat třeba nějaký festivalový look, když letos to na ty festivaly asi nějak úplně nevypadá, ale tak to nevadí, aspoň třeba na video, to mi dejte vědět, jestli byste chtěli vidět třeba i jako s nějakým oblečením nebo tak. Koukneme se na tu Summer Vibes paletku, která má takovej jako tribal vzor, takový opravdu až jako indiánský. A i uvnitř je moc hezká, taková teplejší, barevná, žlutý, oranžový, k tomu samozřejmě ta kontrastní tyrkysová, tyrkysově modrá, to už je klasika, nějaký růžovky. Potom tady máme tuhletu krásnou Desert Nudes, která v sobě skrývá samozřejmě nude odstíny, které jsou ale velmi neutrální, není příliš teplá, skoro bych řekla spíše, že ty barvy jsou dostudená, což mě samozřejmě velmi láká, jsem za to ráda a je to pro mě lichotivý. A potom vám ještě ukážu Timeless Pastel Nude, což teda se mi taky velmi, velmi líbí tou barevnou skladbou, kdy opravdu ty odstíny sice jsou barevný, ale nejsou barevný přehnaně, to znamená, že s nimi uděláte i klidně líčení na běžný nošení. Zase vidíte, že tam je taková modrozelená, tyrkysová, limetková, růžová, ale i spousta takových nude odstínů. Není to opravdu přehnaný, možná tady ten flamingo, že je takový nejzářivější. Pojďme dále, já tady mám balíček od Urban Decay, krásně zabalený. A mám tady k tomu samozřejmě i tiskovou zprávu. Oni mají nový dvě paletky, respektive kolekci, která je ve spojení s Princem. Já teda zpěváka Prince příliš neposlouchám, vlastně ani nevím, jaký má písničky. Abych byla úplně upřímná, ale vím, že byl velmi takový výraznej v té pop music právě i tím, jak se maloval. Jsou to tedy dvě paletky, které jsou v prodeji od června na Sephoře a na Slovensku také na Douglasu a stojí 1550 korun. Já jsem dneska nalíčená právě s touto fialovou, která se jmenuje Let's Go Crazy, a co teda musím říct, že ta paletka je nádherná. Na dotek je taková kožená, tady to má symbol Prince, fakt hezký, a jsou hezký uvnitř i ty odstíny. Řekla bych já osobně, že tady málo odstínů zase matných, ale tak faktem je, že i ty, který mají v sobě shimmer nebo jsou takový saténový, že se dají použít na to vystínování víčka. Já jsem jinou paletkou než tuhle dneska nepoužila a nemyslím si, že by to líčení vypadalo špatně. Samozřejmě je to barevnější, je to výraznější, ale zase si myslím, že se dá udělat klidně i jemnější look. A druhá paletka je taková trošku neutrálnější, ta se jmenuje You Got The Look a nabízí krémové perlové odstíny, zlaté jako paprsky při západu slunce, temné, fialovo-modré a také třpitivou černou. Gabriela Salvete poslala velký balík letních novinek, takže strašně moc děkuju. Já jsem velmi zvědavá na to, kam se Gabča postune, protože oni to teďko trošičku měnějí, ten koncept, a vidíte, že už tady je napsáno Love, Joy, Fun, což je tady nový vlastně takový motto Gabriely Salvete. Oni mají právě
právě i skincare, o čemž jsem vůbec nevěděla, až teprve, když jsem měla na to natáčení a focení těch nových produktů, vlastně do těch rad měřit, to jste viděli celý vlog, to bylo teda tam nádherný. Oni mají nový plátínkový masky, které jsou velmi, velmi levné, takže já strašně ráda vyzkouším a jsem zvědavá, jaký budou. Oni stojí snad kolem 30 korun. Jsem koukala, že na Elninu snad za 25 měla nějaký masky, takže to mně přijde úplně jako neuvěřitelný. Potom mají takovýhle peel-off masky s koenzymem Q10, po dvou balený, co se mi ale hodně líbí. Collagen Gold Eye Mask, což je tedy kolagenová oční maska s heřmánkem a esenciálními oleji, intenzivně vyživující a hydratační maska. A je to taková ta pod oči. Jo, tohle to je úplně skvělý, když máte třeba unavený oči, tmavý kruhy pod očima, anebo třeba právě, když máte vrásky pod očima a jdete se líčit, chcete hezky vypadat, tak je právě úplně skvělý použít tyto masky, ono to tak jako vyhladí a vyživí to okolí pod očima. Potom mají nějaký bomby do koupele, na to já moc nejsem, mě na to neužije, ani na ten laš třeba, já vím, že všichni bláznili po laši, ale mně to nic moc neříká, jo, abych vám řekla pravdu. Tak, co tady máme v balíčku? Smoky paletku, takže tu 100% zase věnuju do soutěže, tu už mám doma. Diamante paletku, to jste viděli i taky celý líčení. Moc povedená paletka, takže opět, to půjde vám. Tohle taky mám, Diamante Deep Black Mascara, ale ještě jsem neskoušela. Co se mi taky líbilo, tak je nová Fixa 12 Hour Long Lasting Liquid Eyeliner, to jsme si taky už ukazovali. Moc hezky černá, co je teda taky super podle mýho názoru, tak jsou nový tušky Narty, zvláště ten odstín 01, který je fantastický, ten já právě taky dneska mám na sobě. A ten má nádhernou barvu a potom mají nějaký teda nový monostíny, je tady spousta, jsou tady nějaký jako do stříbrná, modrý, šedý, jeden matný je tady, pak je tady nějaký takový zlatavej, béžovej. Já jako upřímně nevím, jestli ty monostíny už nejsou pase. Jo, protože přece jenom potřebujete aspoň minimálně 2-3 stíny na to vystínování. Zase je fakt, že si můžete třeba koupit 3 monostíny, nějak jako dokupovat, hodíte do taštičky, ale chce se s tím cestovat, tak možná proč ne. Novinkový balíček Barry M. Já vám stále slibuju celý video, ještě jsem se k tomu nedostala. Pixie Skin Blurring Beauty Elixir, takováhle tady báze pod make-up. Potom tady máme Fresh Face Illuminating Primer ve studeném odstínu. Máme tady Fresh Face Foundation, tedy make-up s vitamínem C, máme tady krémovou takovouhle tvářenku a potom nějaký monostíny, takhle takovej jakoby mint, modrej a takový do bronzová. Co jsem taky měla v balíčku, za to jsem strašně ráda, už jsme se o tom spolu též bavili, Pericon MD Face Finishing and Firming Tinted Moisturizer. SPF 30, takže super na léto, strašně ráda vyzkouším. Ještě vám ukážu novinky, které se týkají jednoho parfému, který teda je naprosto úžasný a něco málo ze Sephory a vrhneme se ještě na dekorativku z drogerky a i nějakou péči. Mně došel teda balíček od Givenchy a oni mají tedy novou toaletní vodu, která se jmenuje Irresistible, vypadá takto. Ale můžu vám teda říct, že to je něco nádherného. Já jsem vůbec nečekala, že se mi to bude tak líbit, protože já jsem vlastně parfém od Givenchy ještě neměla. Tohle teda, tohle je opravdu fantastická vůně. Úplně jak dělaná na léto, protože v ní cítíte lesní ovoce, bobulovitý plody. Přesně tohle to tam cítím, když se tu vůni stříknu a to je něco, co já miluju. Když jsem u těch vůní, tak mi přišlo celý balení všech 6 vůní od Sephory, který se tedy jmenují Do Not Drink. Je to tedy Eau de Parfum a kdybych měla říct si své favority z této kolekce, tak je to právě Jasmín a růže. Tam vidíte, že už mám polovinu a pak se mi strašně líbí tato. A to je teda vůně vanilková, která je taky nádherná. Já mám na léto velmi ráda vůně sladký, ale třeba právě tu vanilku miluju i na podzim a v zimě. Je to taková vůně celoroční. Musím říct, že ten nápad je úplně skvělý, líbí se mi hrozně moc i to balení. Co se týká Sephory, tak tady mám ještě jednu novinku, kterou si myslím, že většina z vás pravděpodobně zaznamenala. Nicméně já jsem měla tu čest, že jsem byla i součástí online eventu, kde přímo tato světově známá celebrita vystupovala. A není to žádná jiná značka, která do té Sephory se právě uvádí než Rare Beauty. A za Rare Beauty stojí tedy právě Selena Gomez. Já se přiznám, že nejsem nějaký extrémní fanda. Asi už taky jsem na to možná stará, řekla bych. Ale má teda krásný vizuál, ty produkty vypadají moc hezky.
Musím říct, že je to velmi, velmi zajímavý koncept, má to poměrně dost takový promakaný, i když nevím, jestli to bude úplně tedy pro můj typ pleti. Já se pokusím, jestli mi to nevypadne, vám to trošičku ukázat ten PR balíček, protože je opravdu nádherný. A já teda za něj strašně moc děkuju, koukejte, takhle to vypadá vevnitř. Jsou tady tedy make-upy, je tady rozjasňovač, mně se neskutečně líbí ty obaly. Ty jsou nádherný, velmi takový minimalistický, ale skutečně promyšlený, estetický, krásná taková nude pink. Hezký, fakt hezký. Jediný co, možná, že někomu by mohlo vadit u toho make-upu, že vlastně má takový ten velký aplikátor a dává toho na pleť a pak znovu do té lahvičky. Mně osobně to nevadí vůbec, mně se to líbí, ale někdo třeba by to mohl považovat za méně hygienický, což samozřejmě chápu. Pak jsou tady i teda nějaký krémový tvářenky, další věc, kterou tady vidím, tak je i štětec, primer, setting spray, linka tekutá, takový to pero, to vypadá moc pěkně, produkt na obočí, potom tady máme tekutý matný rtěnky, lesk je tady, tekutý oční stíny, to se přiznám, že to mě nezaujalo. Jak teda ten balzám zabarvený, tak ty tekutý oční stíny, tak mi připadá, že to tak jako flekatí, jo? Zatím na ruce teda, samozřejmě neskoušela jsem, uvidíme. Tyhle ty matné rtěnky, ty se mi líbí taky strašně moc s tím obalem, ale zase ty barvy jsou takový spíš na tu silínu, takový prostě teplejší, tmavší, na tohle já nejsem typ. Konzistence se mi zdá taková pěnová, něco jako od NYXu Soft Matte Lip Cream. Jsem zvědavá na to, jak to bude vypadat na pleti. Já jsem si říkala, že to tady nebudu moc rozpitvávat a že možná bychom si měli dát samostatný video na Rare Beauty, protože bych řekla, že Selena Gomez se to určitě zaslouží, takže mi dejte dole vědět, jestli byste to chtěli vidět. A jdeme na tu drogérii. Já tady mám takový menší balíček od Catrice a Essence, což je tady firma Cosnova. Oni mají novou limitku s levandulí a tady je teda relaxační mist, který bohužel mi vytekl v balíku, takže to mi je podně, ale je tam ještě něco na to, abych vyzkoušela, uvidíme. Potom je tady Recovering Overnight Face Mask, na to se teda hodně těším. Catrice se teďko pustila do té skincare a vypadá to ale fakt docela dobře všechno, musím říct. Potom je tady olejček s levandulí, to vypadá taky hezky a dále tady máme mléčné sérum s levandulí a úplně poslední věc, tohle to je tady maska na rty s levandulí, taky působí přes noc. No a možná poslední věc od Essence, kterou vám tady ukážu, tak tady mám pár tedy lesků na rty, tenhle jsem taky dneska použila a jsou to tedy buď to Extreme Plumping anebo Extreme Shine, mám takovej pocit, Extreme Volume, Perfect Glow se jmenujou, jo, je to taková řada, kdy prostě na každém tom lesku něco trošku jiného, buď to jsou se třpitkama, nebo jsou bez třpitek, úplně takhle klasický, takový jakoby průhledný. Já mám lesky od Essence velmi ráda, myslím si, že u těch lesků zrovna není potřeba kupovat nějaký extrémně drahý, protože všechny mi připadají poměrně dost podobný. Co mi udělalo hodně velkou radost, tak je balíček od české značky Rior. Vy víte, že Rior já jsem používala už, když jsem začínala blogovat, takže je to taková nostalgie a jsem zvědavá, co mají novýho. Relativně dlouho jsem neskoušela žádný novinky od Rioru. Mimochodem mám ten pocit, že dcera paní majitelky se teďko nedávno vdala, takže dodatečně moc gratuluju a samozřejmě gratuluju Rioru i k novým produktům, který velmi ráda vyzkouším. Mám tady jedna, který deodoranty, jak pro muže, tak pro ženy. To jsem ani nevěděla, že dělají, ale myslím si, že to je super. Potom tady máme Rior Herbal Spa bylinné tělové máslo, to vypadá taky hezky, už jenom ten obal. Další věc, 30 let české kosmetiky Rior, mají 30 let. Krém na ruce s grapefruitem a černým rybízem, limitovaná edice, taky to vypadá moc pěkně. Dále, a to už jsem měla, to vím, že je skvělý, to je z té luxusní řady. A je to luxusní sérum s magnolií a ceramidy a tohle sérum bylo opravdu výborný. No a potom ze stejné řady tady mám tady aktivační a pečující krém. No a potom tady je ještě konopný sprchový olej, tak na to jsem taky
hodně zvedavá, protože jednak já mám ráda sprchový oleje, protože mám suchou pokožku a potom mám velmi ráda produkty s konopím. Já si myslím, že to konopí je hodně léčivý, nejenom tady vnitřně, třeba teďko se hodně používají takový ty konopné kapky, ale právě i co se týká pleti. A potom je tady z té řady Herbal Spa sprchový olej s levandulí a meduňkou. Dermacol má nový peelingy a poslali mi teda tyhle ty tři jemné cukrové peelingy na tvář a rty s krystaly cukru a částečkami ze skořápek meruňkových jadérek. No, přiznám se, z toho moc nadšená nejsem. 149 korun, sice to vypadá velmi hezky na pohled a i to pěkně voní, ale já, co se týká obliče, tak ty mechanické peelingy nemám moc ráda, kor teda skořápky z jadérek, nevím, no. Píšou tady mango sand, potom je tady grape a potom je tady rebarbora, ale. Tak počkejte, to já si tý rebarboře čuchnu, protože rebarboru já mám hodně ráda. Tak ale voní to teda krásně. Voní to fakt krásně, no, ale nejsem si jistá, jestli úplně ještě mnoho lidí používá ty mechanické peelingy. Já bych řekla, že spíš teďko frčej ty chemický na bázi AHA, BHA a pH kyselin. Pojďme na koncern značek L'Oréal. Mám tady jednak fruktý s šampony, vždycky to chodí tak jako v zajímavých obalech, bych řekla. Tohle to je tady taška, která vlastně izoluje. Což je úplně skvělý, pokud třeba cestujete někam autem, tak si do toho můžete dát svačinu nebo třeba pití, aby vydrželo studený. Takže jednak je tady Goodbye Damage, tady šampon a kondicionér. Já z té drogérky furt to opakuju, nejradši mám ten Elsev a co se týče těch dražších šamponů, tak použiju občas Velu, takže fruktý zatím jsem pořádně vlastně neměla šanci vyzkoušet. A potom je tady ještě Aloe Light a to je hydratační šampon s aloe vera a glycerínem na jemné vlasy, ale. A to bude pravděpodobně novinka a to vypadá fakt hezky, protože já mám jemný vlasy, mastí se mi spíše kořínky a ty konečky jsou suší. Co je dále novýho u L'Oréalu, tak je u značky Garnier Botanic Therapy a jsou to tedy tuhý šampony. 94% rostlinného původu složek tedy v těch šamponech. Já se přiznám, ty šampuky, to už zase byl hit právě u toho Laše, já to vůbec nemám ráda, mě to teda nesedlo absolutně, ale nápad je to krásný. To PR balení je úžasný, to vám takhle můžu ukázat, bez plastového odpadu z obalu, 100% recyklovatelný obal, díky koncentrovanému formátu vydrží jeden tuhý šampon stejně dlouho jako dva klasické 250 ml tekuté šampony Botanic Therapy. Mě to evokuje, že si dávám na vlasy mejdlo, mají k tomu i krabičku. Já jako fanda nejsem, kdo to máte rádi, určitě se na to koukněte. Co mě ale naopak zaujalo a co přišlo v takovýhle krásný tašce, tak je z té řady Garnier Bio. A oni mají novej krém, který se jmenuje Rosy Glow 3 v 1 a vypadá to fakt krásně. Tento krém obsahuje tedy olej z šípkové růže a vitamin C. Je to na takovou, jak bych řekla, až mdlou pleť. A ten krém je růžový. Já jsem do toho koukala, je takhle krásně růžový. Takže super. Těším se, až vyzkouším. A ještě tady v tom byla řada s tou levandulí, kterou já mám strašně ráda. Jedna, která noční krém, denní krém. Potom tenhle levandulový olej, který je taky výborný, ten jsem vám už ukazovala. A dále tady byla ještě ta řada s konopím, a to je tedy ten konopný olej. Taky jsem vám už ukazovala, doporučovala. Máme tady konopný krém na ruce, ten jsem snad ještě ani nestihla vyzkoušet a potom tady máme teda tento mycí gel lemongrass čistící, spíše ale bych řekla, že ten je vhodný na masnější pleť. Právě Garnier teďko jde hodně touto eko cestou, bych řekla, což asi bude velmi sympatický mnoha lidem. Já jsem ještě tady měla levandulák, rybízák, to je asi tady rybízový víno, levandulový. Ještě tady mám šípkovou marmeládu, takže strašně moc děkuju, to vypadá hezky. A dokonce takovouhle krabici sušené, která se mi úplně skvěle hodí tím designem do mojí kuchyně. Takže moc děkuju za balíček, vážím si toho. Pojďme na dva úplně poslední PR balíčky a já už tady táhnu tuto tašku od značky Essie. Essie tady posílá nějaký takový, já bych řekla, letní barvy laků na nechty.
Essie má úžasný laky na nechty, opravdu nádherný. Byl u toho i takovýhle rose gold shaker, takže to vypadá moc pěkně. Já samozřejmě používám gel lak, jo, takže asi na ruce ne, ale zase bude super na nohy. Tahle je krásná. Pucker Up se jmenuje, takováhle nádherná zářivá korálová. Potom tady máme takovouhle ale krásnou modrou. Modrou já mám taky v létě ráda, Juicy Details. A poslední, který tady vidím, tak to je Bianco, to je bílej. Bílej lak v létě je prostě naprostá pecka, to já zbožňuji asi úplně nejvíc. Modrý, bílý a korálový laky v létě úplně miluju. A ještě jedna taštička od Essie dokonce. A tady máme teda tyto nový laky. Essie má novinku Gel Couture by Essie. A z toho jsem teda fakt nadšená, protože ty barvy jsou nádherný úplně. Nově v drogériích DM a na Notino.cz najdete řadu Essie Gel Couture, která přináší gelový efekt a nechty jako ze salonu u vás doma bez použití UV lampy. Vybírat si můžete až z 24 odstínů, nikdy nezapomeňte na vrchní lak Essie Gel Couture Top Coat pro platinový lesk a hlavně výdrž. Pro odstranění pak potřebujete jen běžný odlakovač. Tak to je teda super, myslím si, že jsem vám to už ukazovala na stories a tyhle ty laky teda vypadají fakt, že nádherně. Podívejte se na to, jsou krásný, krásný, moc děkuju. Já tady mám spoustu favoritů, co se týká odstínů a řekla bych, že úplně všechny jsou ale velmi, velmi nositelný. Jsou tady jak takový víceméně poloprůhledný nude laky, tak jsou tady červená, vínová, fialová, top coat a potom takový mauvky a růžový. Tak jo, to je pro dnešek teda úplně všechno. Samozřejmě té kosmetiky je spoustu, takže já nebudu rozhodně všechno testovat. Ani se nebudu všechno nechávat. Tak jsem strašně moc ráda, že se můžeme takhle společně na ty novinky podívat, že to může udělat radost jak mě, tak vám a třeba i pomoci a udělat radost dalším lidem, to je podle mě úplně super. Já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí, za všechny lajky, rozhodně nezapomeňte na tohle video dát like. Samozřejmě se budu i hrozně moc těšit tomu, pokud dáte odběr a stisknete zvoneček, právě proto, aby vám neuniklo žádný další moje video v budoucnu. Tak jo, mějte se krásně a já se těším příště. Ahoj!